Dobrý den, milí diváci, vítám vás u týdeníku z Uherského Brodu. Zastupitelé schválili investiční záměr na úpravu křižovatky ulic Na Chmelnici a Josefa Herčíka. Odhadované náklady rekonstrukce jsou více než 3 miliony korun. Rozvíjející se lokalita pro bydlení a zvýšený pohyb lidí i aut si žádají nové řešení dopravní situace. Proto byla schválena investice rekonstrukce křižovatky dvou stěžejních ulic v lokalitě nad zámkem. O změně se uvažuje už od chvíle, kdy tato nová lokalita vznikla. Je to výsledek jakéhosi dlouhodobého projednávání s majiteli právě těch soukromých pozemků i pozemků, které jsou v prostoru křižovatky, protože ne všechny jsou v majetku města. Investiční záměr by měl být zhruba v rozsahu 3,5 milionu korun s tím, že by místo tady té klasické křižovatky vznikla nově řešená křižovatka, která by umožňovala bezpečné napojení právě lokality tzv. Jabloňová 2. V rámci rekonstrukce budou upraveny pěší trasy v návaznosti na ulici Na Chmelnici. Cílem je zamezit rychlému a nebezpečnému průjezdu vozidel, ke kterému v současné době dochází. Oprava také umožní další rozvoj lokality pro bydlení. Pokud by vznikly dvě řady rodinných domů, po každé straně komunikace jeden, tak by jich mohlo být dvojnásobek, to znamená až nějakých 50-60 rodinných domů, což vzhledem k tomu, jaká je velká poptávka po právě těch stavebních pozemcích, je určitě velmi žádoucí. V současné době je silnice Na Chmelnici sběrnou komunikací o šířce 7 metrů. Ulice Josefa Herčíka má šířku 6 metrů a je připojena stykovou křižovatkou ve směrovém oblouku o malém poloměru. Návrh na úpravu křižovatky má co nejméně narušit okolní pozemky a umožnit bezpečný průjezd vozidel. Ve městě se objevily nové nádoby na odpad. Jedná se o duo kontejnery, do kterých mohou občané třídit bílé a barevné sklo. Město Uherský Brod má zapůjčené nové kontejnery na odpad. Staré a poškozené nádoby na sklo vyřadilo a nahradilo novými. Ty ušetří nejen finance, ale také místo ve veřejném prostoru. Nádoby, které slouží na odkládání odpadu, ať už separovaného nebo směsného, tak bychom chtěli, aby byly ve vlastnictví města, aby jsme si je nepronajímali, aby jsme za ně neplatili. Za pronájem nádob totiž město platí 1100 korun za jeden kus na rok. Zatím došlo k výměně 80 nádob za 40 nových. Duo kontejner je uprostřed rozdělen příčkou, díky které lze v jedné nádobě třídit jak sklo čiré, tak barevné. Dále dojde k obnově popelnic na papír a plast. Město také plánuje vybudovat polopodzemní kontejnery. Aktuálně jsme podali žádost, to znamená, že budeme čekat na vyjádření dotčeného ministerstva, zda nám dotaci přiklapne či nikoliv. Pak, když je nepřiklapne, tak je pak na zvážení do budoucna pro další zastupitelstvo, zda tyto polopodzemní kontejnery nebudovat za vlastní peníze. Vývoz jednoho polopodzemního kontejneru je totiž úspornější. Cena za svoz je poloviční oproti běžným nádobám na odpad. Proto tyto kontejnery šetří nejen prostor, ale hlavně finance. Domov pro osoby se zdravotním postižením v Uherském Brodě získal sociální automobil. Slavnostního předání se zúčastnili také donátoři, kteří se na koupi vozu podíleli. Už několik let se podnikatelé z regionu podílí na pomoci lidem, kteří to nejvíce potřebují. Dalším darem se tak stal sociální automobil, který věnovali domovu pro osoby se zdravotním postižením. Ten se stará o handicapované spoluobčany z Uherskobrodska. Spoustu klientů, nebo řekněme asi tak 12 až 15 klientů, v posledním roce jsme posunuli do služeb chráněného bydlení, které jsou tady v Uherském Brodě, takže užijí zase taky nějaký další život, který je bližší tomu našemu běžnému a tak samozřejmě pracujeme s těmi ostatními, kteří tady zůstali. Lidé s handicapem mají totiž úplně stejné potřeby a sny jako všichni lidé. Sociální vůz bude klientům sloužit k dopravě za veřejnými službami. Některým z nich totiž zdravotní stav neumožňuje soběstačnost a mobilitu. Proto potřebujeme sociální automobil nebo jakýkoliv automobil, který je doveze k lékaři, do obchodu a na různé jiné kulturní, sportovní akce, kterých se oni rádi účastní. Klienti měli z nového automobilu neskrývanou radost. Slavnostní předání se neobešlo bez společné fotografie a otestování nového sociálního vozu. Podmínky sociálních služeb na Uherskobrodsku se stále zlepšují. Skutečnost značí také rozšířené chráněné bydlení a transformační plán, se kterým zaměstnanci pracují. Do Uherského Brodu zavítala unikátní výstava československých grafik 20. a 21. století. Zahájení proběhlo u příležitosti z tého výročí vzniku Československa.
Více než 100 grafických listů od významných československých umělců mohou návštěvníci zhlédnout v prostorách Uherskobrodské galerie v Panském domě. Vernisáž slavnostně zahájil kurátor výstavy Pavel Hlavatý, který grafiky sbírá už desítky let. Žena sbírala, já sbíral, čili když jsme se sesnoubili, tak jsme se sesnoubili ty sbírky a oni to brali vážně, začali se plodně množit. No a potom já se starám o grafickou sbírku Dry, což je pražská grafická sbírka. Sbírka Dry více než 10 let obohacuje činnost nejen tuzemských a evropských galerií, ale i výstavní síně ve Spojených státech amerických, Číně nebo Japonsku. Zde si spousta studentů kupovalo grafiky, aby podle nich tvořili. V současnosti disponuje sbírka přibližně 25 tisíci děl, díky kterým vzniklo už 5 výstavních projektů. Jedním z nich je právě výstava československých grafik. Celá ta grafická sbírka se trošku orientuje ke stylu, který lze označit jako fantastický realismus, což je tady třeba, stojíme v sále u Švabinského, je tady asi 40 grafik v rámech. Dalšími autory jsou František Bílek, Josef Váchal nebo František Obliha. Mezi unikátní exponáty patří drobné exlibris Albína Brunovského, který navrhl československé bankovky v roce 1985. Pavel Hlavatý, který se také věnuje umělecké tvorbě, přispěl grafickými listy. Ty jsou malou ochutnávkou jeho autorské výstavy, která se uskuteční 12. října v Uherskobrodské galerii. Střílení ze vzduchovky, hledání min i hod granátem si mohli vyzkoušet návštěvníci branného závodu. Ten se konal už potřetí v areálu Hvězdárny. K 73. výročí osvobození Uherského Brodu si branný oddíl generála Luži připravil především pro nejmenší návštěvníky opět bohatý program. Sraz byl v sobotu dopoledne na Hvězdárně, kde se sešlo na 50 dětí. V podstatě jde o to jim trochu vštípit, jak se říká, i trochu disciplíny, tak i trochu pojem o tom, jak používat buzolu, jak používat mapu. Děti byly po zaregistrování odváženy vojenským terénním vozidlem do blízkého lesa Chrástka, kde na více než kilometrovém okruhu soutěžili v několika disciplínách. Malí závodníci si vyzkoušeli hod granátem, hledání kovů, orientaci v terénu, obratnost na lanové dráze, první pomoc a největším lákadlem pro ně byla střelba ze vzduchovek. A těsně vedle. Tady jsem i vysvětloval v podstatě takovým starším, že kdyby, co týče UXA, jakože nalezené nevybuchlé munice, to se může nalézt i po válce nebo u Vrbětic, je toho tak ještě poměrně dost, tak v případě toho, že kdyby to nalezli, tak jako co mají dělat, že na to nemají šahat a koho mají volat. Zpestřením sobotního pobytu na Hvězdárně byla atraktivní výstava modelů dronů, letadel, lodí, aut nebo vrtulníků. V učebně si navíc mohli účastníci akce vyzkoušet svou šikovnost na trenažéru při ovládání modelu letadla. Všechny modely, které vystavujeme, tak je možné i zakoupit běžně v obchodní síti, ale je to teda síť specializovaných prodejen, které se zabývají prodejem právě takovýchto modelů. Pro všechny účastníky čekalo v cíli opékání špekáčků, diplom a věcná cena. Týdeník regionální televize TVS z Uherského Brodu je u konce. Mějte se krásně, na viděnou.